Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Dneska jsme venku. Docela prší, ale to nevadí. Dneska budeme cvičit na schodech totiž. Jdeme na to. Dneska se zacvičíme úplně celé tělo. Začneme jednoduchýma dřepama. Dáme si jednu nohu takhle hezky na schod. A budete dřepovat ze široka. Jo, kdybyste chtěli, můžete i venš. Tak, dáme si 15 na jednu, 15 na druhou. Prší na mě! Pět. Dobrý. Tak, a teď na druhou. Zase tam nahoru. A zase 15. Doufám, že nezmoknete jako já. Tak, a další cvik. Budou takhle hezky přeskoky pravá, levá. Jo? Dáme si jich 20 dohromady. Tak, jako další cvik jsou tricepsový, buď to kliky, anebo spíš vzpory. Přesuneme se tady k těm lavičkám, tady se to dělá líp. Tak, kdo chce, může si ty nohy natáhnout, ale je lepší být, nebo spíš jednodušší, takhle hezky být v takovém stolečku. A jdete úplně jednoduše lokty dozadu, zadek dolů a zvedáte se, ucítíte i ramena a i tricepsy. Dáme si 15. Tak, máme 10. Ještě 5. 4. 3. 2. Poslední. Dobrý. Jdeme na další cvik. Tak, jako další cvik jsou kliky. Jste takhle hezky. Ruce přibližně na šířku ramen. A klikujeme. Dáme si jich 10. Kdybyste nemohli, tak pojďte na kolena, ale je lepší být ve vzduchu. Dáme si jich 10. Poslední budou dřepy s výskokem a budete skákat nahoru. To můžete zase skočit. Buď jenom na jeden, anebo kdo se nebude bát, může skočit až nahoru. Tak. Těch skoků si dáme 20. Tak. Je. Ještě 10.
8. 9. A poslední. Dobrý. Mě teda pěkně bolí. Dobrý. Tohle si udělejte tak 3x, 4x dokola. Bude to skvělý. Tak u příštího videa čau. Sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, na internetových stránkách fitklara.cz.